Letošní sezona u tebe, prosím tě, letos přišlo po tom zranění, což tě zastavilo. Bylo to škoda, ne, tady v boji s tvojím kamarádem? No, byla to velká škoda, no, určitě. A teď jsi už v pořádku, budeš se připravovat na novou sezonu, to znamená, trénuješ? Jo, už trénuju a už je to v pořádku, ta ruka. A co příští rok? No tak příští rok to bych chtěl jet ADAC, Evropu a na český mistrák. Motocykl? 85. Komu poděkuješ? Radkovi Tomanovi a Petru Masaříkovi. Dobře, my ti držíme palce, ať potom zranění se vrátíš. Ty jsi tady, tvůj kamarád z začátku mistrovství republiky, jste se bojovali, potom ses dostal do výborné fazony a potvrdil jsi to i za hranicema. Ano, tak dařilo se mi ve španělském Elmolar na mistrovství světa, kde jsem byl třetí. Paráda. A komu bys poděkoval? Hlavně bych poděkoval rodině, mému trenérovi Honzu Froňkovi a všem sponzorům. Dobře, zranění se tě vyhýbalo? Ano, musím to zaklepat. A příští rok co pojedeš? Příští rok pojedu 85 kubických centimetrů, republiku, Evropu a v Německu. Doufám, že i mistrovství světa v Rusku. Kluci, oba dva máte poměrně husté vlasy proti mně. Ty máš takovou hřivu, nevadí ti to při podcení třeba pod přilbou? Ne, vůbec. Zvykl jsi na to? Ano. Dobře, takže děkujeme. Petře, co ty, letos mistr republiky v kubatuře, už jsem slyšel, že jsi přesedlal na vyšší kubaturu motocykl, jak to vypadá? Tak určitě je to lepší motorka, jede se mi na tom líp, na tu 85 už jsem byl hodně velký. Ano, to jsme viděli, takže ten přechod zvládáš, jak si troufáš, pojedeš tady u nás vůbec, nebo jak to vypadá? Já jsem slyšel, že zakládáte tým a možná budete více zahraničí než u nás doma. Tak snažíme se nějak jako se skontaktovat s nějakými belgickými týmama a tady v Čechách bychom měli určitě juniorský mistrovství republiky, i to seniorský, to se ještě neví, za jaký tým, je to všechno v jednání. Dobře, kluci, jedna otázka společná. Příště byste v té kariéře chtěli určitě mistrovství světa. Kam byste to chtěli dotáhnout? No tak já se dostat do toho mistrovství světa určitě, do těch top 10. No. MX2, pochopitelně. Jo, MX2. Ty? Já asi také, já jsem se chtěl dostat na mistrovství světa do nejlepších 5. Hoši, to jsou velké cíle, to je potřeba. Nejbliž tomu máš v jakém už ty tady? Taky určitě mistrovství světa, úplně nejlíbí byla Amerika. Držím vám palce, děkuji za rozhovor.